Vítejte, dnes bych vám chtěl představit menší byt v klidné části Hradce Králové. Byt velikosti 1+1 a plochy 34,5 metrů čtvereční se nachází ve třetím nadzemním podlaží panelového domu. Dům je celkově v dobrém technickém stavu a je plánováno zateplení a výměna oken. Byt prošel rozsáhlou rekonstrukcí před několika lety. V obytném pokoji je dost místa pro manželskou postel a další nábytek. Byt je vhodný pro bydlení nebo jako investiční. Kuchyně je vybavená kuchyňskou linkou a jsou zde připraveny i příbojky na pračku. Koupelna je vybavená sprchovým koutem a je s WC spojena dohromady. Výhodou je zděné bytové jádro. Menší komora, která je hned za vstupem do bytu, přijde také vhod. Březhrad má veškerou občanskou vybavenost, dobré spojení do města MHD. Co dnes každý ocení, je dostatek parkovacích míst přímo před domem. Pokud potřebujete další informace nebo chcete na prohlídku, jsem vám plně k dispozici.